Teda ty ponuky jsou pěkně mrňavý. Tak si vem radši dvě. Že jo. Fuj, teda, ty jsou pěkně hnusný. To už radši to pálení žáhy. Uvidíš, za chvilku ti bude líp. Nekoukej se tam. Nekoukej se tam. Nemá to rád. Kdo? No ten. Spider-Man. Věrko, kde seš? Jak jsem přece tady. No tak mě, kurník, nešpehuj. Já jsem četla, že...